250. Do levý 8 široká. Do pravá, levá 8 široká. Pravá 2. 100. Levá 7 utáhne. 9. Levá 7 utáhne 9. Do pravý 10. Levá 8 rozbalí. Levá 8 rozbalí. Pravá 10. Pravá 10 cíl. Takže pravá 3 dlouhá utáhne. Pravá 3 dlouhá utáhne. Pravá 5 dlouhá. Za. 100. A bude do brzda, pravá 8 na bahno. Brzda, pravá 8 na bahno. A bude hop. Pravá 5. 80. Do levý 5 plus. 250. Cílo. To je vlastně ono.